Asijský T-Rex. I tak lze nazvat obrovského masožravého dinosaura jménem Tarbosaurus Bataar. Poprvé byl objeven roku 1946 v poušti Gobi a popsán v roce 1955. Od té doby byly učiněny další desítky zajímavých objevů, o kterých si něco povíme zanedlouho. Tarbosaurus obýval pradávné Mongolsko a Čínu na konci křídy před 70 miliony let. Zdržoval se nejen v zalesněných oblastech okolo říčních koryt, ale i v suchém prostředí s krutým polopouštním podnebím. Byl to velmi úspěšný, rozšířený a početný dravec na vrcholu potravního řetězce. Nemůžeme se tomu ani divit, když se zaměříme na jeho rozměry. Běžná délka těla činila asi 10 metrů, i když největší jedinci byli ještě o 2 metry delší. Proto Tarbosaurus měřil tolik, co 6 za sebou ležících lidí. Vážil okolo 4 až 6 tun, což se rovná hmotnosti 20 až 30 velkých gorilích samců. Délka lebky činila až 135 cm a nacházelo se v ní okolo 60 zubů. Síla skusu dosahovala hodnoty 35 až 45 kN a mohl tak drtit kosti, podobně jako T-Rex. Je možné, že Tarbosaurus měl pod svou spodní čelistí umístěný hrdelní vak, který dočasně sloužil ke skladování potravy. Na něco takového u dinosaurů rozhodně nejsme zvyklí a byl by to tak dobrý charakteristický znak. Navzdory tomu tuto domněnku zatím nelze potvrdit. Uvnitř lebky se nacházel mozek o objemu běžného jablka a chytrostí tak tento postrach pravěké Asie zřejmě neoplýval. Na druhou stranu měl ale dobrý čich a také sluch a rovnováhu. Právě na čich a na sluch tento masožravec nejvíce spoléhal. Zrak ale tak dobrý neměl. Oči totiž směřovaly do stran a Tarbosaurus tak neměl schopnost binokulárního vidění. Tuto schopnost měl právě jeho nejbližší příbuzný T-Rex, což mu umožňovalo lépe vnímat hloubku. Dospělí tarbosauři nebyli vybíraví a žrali téměř vše živé v okolí. Od hadrosauridů, jako byl Saurolophus, přes velké sauropody až po teropody rodu Therizinosaurus a Deinocheirus. Poslední dva jmenovaní dinosauři ale rozhodně nebyli lehkou kořistí, ať už kvůli své velikosti, tak i dlouhým nebezpečným drápům. Když bylo objeveno více exemplářů Tarbosaura na jednom místě, vznikla hypotéza, že lovili ve smečkách. Ani to ale není u tyrannosauridů obvyklé a kostry se zde mohly nahromadit z úplně jiných důvodů. Například vlivem záplavy, která mrtvé jedince zanesla na jedno místo. Také zde mohla být nějaká přírodní past, do které se několik tarbosaurů chytilo. Takže to není důkaz o tom, že by byl Tarbosaurus skupinovým zvířetem. Další nálezy jsou také velmi zajímavé. Například jen několikaroční mláďata. Tyto malí tarbosauři měli ještě docela slabý čelistní stisk. Lovili tedy především malé plazy, jako byly ještěrky a menší krokodýly. Tarbosaurus byl, jako většina teropodů, nejen aktivním lovcem, ale i příležitostným mrchožroutem. Jak už zde bylo zmíněno, jednalo se o nejbližšího příbuzného Tyrannosaura rexe. Existuje šance, že to byl dokonce Tyrannosaurův přímý předek. A dnes opravdu předpokládáme, že původ tyrannosaurů je právě z Asie a že do Severní Ameriky přešli přes pevninský most, asi před 68 miliony let. Ještě si zde dovolím jednu zajímavost na závěr. Tarbosaurus znamená děsivý ještěr a druhové jméno Bataar je nesprávný přepis mongolského slova Bátar, což znamená hrdina. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a přihlašte odběr k tomuto kanálu. U dalších videí, čus!